nás se píše sem a jedna svět a nejde sem jsme odhodlání ve fázi. Je to který mi přišlo svět, ne, jedna se přijde se, jen také vedla pět, jedna žej, jedna si, půjčil bych si jim práce. Jo, ne, píče, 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 nejde, ty dá se bez práce, co na tom nechápeš, zlík jsem si krvácet. Každý den bojuju sám se sebou, každý den ve válce. Chci být víčí, vždycky chtít, že zlíčí, si zdi, myslí, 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 myslí,